Tak, venku je -2. A my to jdeme zkusit. V poslední řadě musím koupit nový klíček. Ale to udělám až, nebo obal. To udělám, až bude fakt všechno hotový. Tak. My se podíváme, jestli to v těch -2 čapne jak má. Na to jsem fakt zvědavej. -3 dokonce ukazuje Bavorák, hele. No tak uvidíme. No tak jo. Takhle. Ty síčky to asi chce. Ten benzín nebyl vypuštěný úplně, jo. Svítila rezerva, ale nebyl vypuštěný úplně. Měl jsem tam 20 vervy, něco to spotřebovalo. Ještě to nebude úplně to pro ořechový, nicméně v těchto teplotách to v životě nevyjede. Dneska uděláme volej, zjistíme, proč to teče. V pondělí večer to jede na odtahovku. V úterý to objede kolečko emise a technickou. A ve středu se to přepíše a vyndají se značky z depozitu. A ve čtvrtek teoreticky můžeme vyrazit. Ale osobně nic nevidím. V pohodě? No, ale asi bych rád to odvezl do práce. Zajímavý. Skoro mi to chcíplo, to byla mávina. Tak. Pátek bych rád, aby to bylo v práci a začali pracovat na těch prahách. A to třeba týden 14 dnů potrvá, pak doufám sleze sníh a nasadíme nový pnoušky a v půlce března můžeme vyrazit na cestu. Takový je plán. Protože jsem tu sám, tak můžu natáčet, nikoho nezdržuju. Ten volej je docela nechutnej, ale asi se mu nedivím. Jo, tohle je docela chytře vymyšlený, 2 šroubky, popadne vám deklík a normálně klasický šroub. Jak ten podvozek je slušný, je to fakt zachovalý, v pohodě na bodech, žádný problém. Je to jako ze spoda, je to fakt pěkný auto. A to vole, máme 7,5 litru. Takže klasická škodovácká, volkswagenácká výpustná nádoba, jak si takřka plná. Počkáme až to docintá, vyměníme filtr a přemýšlím tím, jestli začnu odeklovávat celý vlastně tady ty šrouby. No vlastně se na to vykašlu. Ale jak vidíte, tak někde to mastný je. Nevím, jestli je to klasický od serva, je to Bavorák. Uvidíme.